Mařáku, Mařáku, ty mě přivedeš do hrobu. A já budu mít na náhrobním kameni do mramoru vytesáno k smrti ji usoužil Eda Mařák. Popik, ty brděl, dobrá šleha. Ale chutná mu, co? Už mi. Taky já už nejeď. Co to znamená? Pupendo, ne. Na ten hrob kytku, soudruško. Prosím tě, neslibuj. Jenom neslibuj. Chcete napít? Ne, děkuji. Co z tebe jenom bude, Edo? Asi nic, žiju. Holder, člověče. Jako když pes čůrá proti větru. Co je? Šikmá věšpíze. No jo, když je řídká Malta, šéfe. Řídká Malta? Řídkej mozeček, Kolner. A vymíchejte, nebo se namíchnu já. Bouška, kam s tou něhou? Hladíš to jak ženský ňadro. To neumí. Uhni. Pojď tam dvě lopaty. Tak to chci vidět. No jo. Čí je tohle? Moje. Jo. Pane mistr, nemohl byste to říct vychoušce? Co jako? No... Že je ta moje zeď dobrá. A ona je dobrá. Já si myslel, když jste nenadával.
Řekni mi aspoň člověče, jak si mohl jezdit 14 dní sem tam Praha, Budějovice, Budějovice, Praha. Že jsi to nevzal třeba domů. Co bych tam dělal? Já vím. Tak někam jinam, třeba na Moravu. Když on se ten vlak do Budějovic tak krásně courá a porád stojí. A jsou tam lesy a rybníky. Hele, botička, na, tope. Co, hopce, botu, to je jaký šáhlej. Hop, hop. Je krásná křuska. Papej, no. To sire, sire. Víď tam, puse, puse tam. Žiž. Puse tam. Ale puse tam. Chovejte se slušně, krávové. Když bych měl ponožky. A já na tebe zavádím dozorčího turniket. Dozorčí, tady nějaký chuligán chodí bos. Váš občanský průkaz. Občanský průkaz. Prcek za tu dobu sestrojil rádio. Instalatéři vyčistili bazén, váci dali do pucu autodráhu a Macek s Kulichem byli dokonce v divadle. To ti nebylo líto toho času? Tak já taky sestrojím rádio. No to zrovna nemusíš. Můžu? Pojď dál. Je, dobrý den, pane mistr. A kafe, už na něj stavím. Můžu na vycházku? Můžeš. Hele, a mej se v podpaží. No nezlob se, nikdo jiný ti to neřekne a holkám je to nepříjemný. Jak dopad? Dostane dudku s výstrahou, miláček. Prosím tě, neštvi mě. A vysvětlil to nějak? Svítilo sluníčko, tak se mu nechtělo dělat. No, a potom se zase bál vrátit. Bacha, šerif. Mařák, Kolner, co pak je tady nějaká dostihová dráha? Zpátky a ukážete mi, jak se vychází z učiliště. Dělej, dělej. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A je pětli. Mladinci. Vy jste zedníci? Jo. No, to jsme. Cigaretu. Na, ber si. Skáním šikovný ruce. Dík. Tady je má vizitka. Jo. To by jenom zajímalo, která hlava skopová to vytyčovat. Tady je zbytok pivky. Začne kdo myslet prdeli nebo čím. A na vás ještě smrčková, pane mistr. Vykláte 100 kliků denně. Tak jsme skončili, kluci. Dík hodná zdi. A pán buď ti to zaplať. Však se to vidí. Nikde ty zmu žádnou. Buď kleta zdi a Bůh tě za to zatrať. Svůj skvoc žene zřím skrz tu škvíru zrádnou. Výborně! Bravo! Výborně! Výborně! Kluci, hraje zeď svoji roli. Hurá! Hurá! No to je přesně bouška. Lukáš, nahoď to. Hej, to se. Vyšme to taky. To sedí, pánové. Pane mistře, já vám ostru neudělám. Půjdeš na kolem stavitel, kouká na mě a říká, ty jsi odvara se, viď? Ty jsi byl zase nalitej. Jo, nejde. To jsi byl zase někde zašitej. No, to podle grifu. Kluci, to jsem to dopracoval, jestli nahazuju jako bouška. Bouška. To teda jo.
Jo, a co byste radil mě, mistře, do praxe? No? Tobě Kolner bych doporučoval. Aby ses dostal na ty 3 měsíce do party k Mráčkovi. Proč? Protože on jako boxerský masér ti jedinej může přitáhnout tvoje ručičky k práci. A mě, pan mistr? Tobě, Mařák, tobě bych radil, aby si co nejdřív našel nějakou pěknou ženskou. A co vy, pane mistr? Smrčková je kočka, co? Soudružka vychovatelka Smrčková je kočka. Na čelo! Na vrase! Šikmá ve špíze, vi? Dobrý den. Vy jste pan... pan Judr Josef Sedlák, že jo? Co pak je? Tak my jsme ty šikovný ruce, jestli se pamatujete. A? Jasně. Pojďte dál, mládenci. Eliško! Eliško, pojď odevřít. Hele, holka, vole. Nazdar. Tak ti povíme, ďáku. Pidlovolka, podjobaná. A ještě k tomu prdela to. A melouch za 2 pětky na hodinu. To jdu radši do kina. No dobře. Jak chceš? Ale já potřebuji prachy na tu hondičku. No. To je fakt. Tak čau. Je, ahoj, Eliško. Čau. Hele, kibic. Na tebe jsme čekali. Jdeš nám píchnout? Jen si to prohlídni. Je, hele, tati. Nemohli byste mi tady postavit nějakou tajnou chodbu? Pro milence, víš? Je, a pro padliště. To ne. Ale mohli bychom tě zazdít do věže. Že, Edo? A tebe do hladomorny, hm? Dej si ty pitomá. Je, ulít nám dům. Jen si dejte, Edo. Polévky je dost. Ale peněz málo. My jsme totiž děsně prožraná rodina, víš? Teda maminka a tatínek. Prosím tě. Já myslím, že jednou projíme i tenhle barák. Jestli ho teda vůbec dostavíme. To pak budeme muset asi zbaštit i tatínka. Abyste tomu rozuměl, Edo. Naše Eliška se musí pořád předvádět, viď? Ale jinak je úplně zdravá. No vážení, já teda důrazně protestuju. No tak. Sedni si na zadek a jes. Hezky maluje. A co vy, Edo? Už k nám chodíte dost dlouho a ještě jste nám toho o sobě moc neřekl. Já jsem prase. To nic. Ona to Eliška vypere. Vy nejste z Prahy, že? Ne. Z Břeškovic. Nemáte čikuli? Ne, žiguli. Potřebuješ čuchnout. Vážně to nechte bejt, Edo. To je děsný. Vy mě pozvete na večeře a já vám za to zprasím ubrus. Na to zapomeňte, Edo. Kdybych to udělal já, to je něco jiného, ale vy jste návštěva, vy si to můžete dovolit. Kdybys nekecal.
A vy tam máte rodiče v těch Břeškovicích? Akorát mámu. Občas. A smím se zeptat, co dělá vaše maminka? Já nevím. Teda šíleně dobrá tahle polívka, fakt. Polívka k noha, paní Sedláková. Edo, já už mám u vás zas nějaký dluhy. Za neděli, pondělí a za dnešek. Jo. Takhle je to dobrý, jo? No. Bezva. Dík. A co já? Já jsem prosejvala písek. Já vím a radila. Eliško, prosím tě, nedělej ostudu. Náhodou pouštěla jsem magič. Roznášela jsem pivo a vůbec. Obšťastňovala jsem vás svou přítomností. No, no to si je vytrhla. Didi. Tati. Tati, já jsem úplně dutá. No tak. Tak aspoň stovku. Eliško, neotravuj. Tak mě by stačily 4. Ale to přece... No. Edo, to vás nesmí ani napadnout. A ty dostaneš pár facek, jak jsi stará. Ps, humor, to nepoznáš. Nevíte, kde je mistr Malina? Co, Malina? Na jedničce. Hele, mladej, vypadni odsaď, jestli nechceš, aby ti to přistálo na hlavě. Znáte pana Malinu? Ani Malinu, ani Jáhodu. Jestli není v boudě. Jo, jednička tu je, ale Malina tady není. A kde by teda mohl být? Byl jsi v hospodě. Dobrý den, pane mistr. Já vás od rána hledám. No, to už jsem slyšel. To je opravdu to nejlepší, co můžeš udělat. Běhat po celý stavbě a řvát jako idiot, kde je mistr Malina. A to může přijít jenom takový ucho zelený, jako seš ty. Takový genius. Když se sadil Hausner, že to si jde pozadku. Jenže jak je doma dojelo dolů a druhý nahoru, tak se ti roztočil. Jo. A dole narazil na ty páčky. A měl štěstí, že si roztrh jenom kalhoty. Představ si, že by se někdo opásil bezpečnostním pásem a odešel.
Hlavně na ty tři čtvrtky, chlapci, dejte pozor. Devítka se tomu také říká. Kvantlík, víte, co je? Váza čela. Čela devítky, to je základ zeničiny. To si pamatujte. Dobrý den. Je, hele, to jsou k nám hosti. No, největší rošťáci si dnes vzpomenou. Pane mistr, mohl bych se vás něco zeptat. Teda soukromně. Prosím, co máš? Kluci, pracujte. Tak co máš? No, když mám šířku okno 210, kolik se musí uložit překlad? Že to musí být více jak 15. To jsem si vody, člověče. Já už myslel, že si zbouknu nějakou ženskou. To ne. Teda zatím, no. Takže jsi začal chodit na fušky? Ne. Já jenom pomáhám jedním známým. A vy máte dneska volno? No, mistr mě pustil. Mám se ho zeptat? Když... Oni v pátek stejně všichni zmizej. Ale mně se zdá, že jsi zdrhnul a že na mě teď hraješ bágo. Tak to zase ne, pane mistr. To ne. Že se tam všichni fláká, já není cement, a nejsou tvárnice. A mistrově je to jedno. Tak to je tady pravda, abyste viděl. No, že chodím na fušku, to je fakt. Tak já se zeptám někoho jiného. Počkej, co jsi chtěl vědět? No. Tadyhle to ukončím. Kde to je? Krči? No. No tak se nestyď, Edo. Předveď se. No, vlastně jsi docela korba. No. Dobrý. My musíme za každý sprostý slovo na internátě udělat 10 kliků. Kolner už vyhrál učňovský přebor ve spírání. To bych taky potřebovala. Aspoň bych trochu zubla. Viď? To by se mi teda nelíbilo, kdybys byla hubená. To teda ne. Večerka! Večerka! Ježíš, zasni. Opařila mě buchta. Celý hrnek kafe mi vylela na břicho, sakra. Zmlkni, příšero. Se nečil. Víš, co máme? Klíček od bazénu. Za dvě pětky ti ho půjčím. Mladej, nejseš ty nějakej nevyspalej? No víte, víno ženy zpěv, pane Peřina. Bys mě rozesmal. To snad znáte, ne? No. Poslíš, kokouri, ty seš docela normální. Tak co blbneš? Koukni, my si svoje oděláme. A když, tak na to vlítneme v sobotu, že jo? Rekordy zrovna neděláme, ale poslední taky nejsme. Ale já nehovím. Ale hovíš. Některé věci se prostě nedělají. Jaký věci? Tak třeba se před některýma lidma nepouští huba na špacír. Před jakýma lidma? Jseš tak mazanej nebo tak blbej? No tak zrovna před tím vaším bláznivým vadasem.
Pařák! Já myslím, že nám půjdeš trochu příkladem vstříc. A ty seš, koukám, taky nějaký nemakačenko, co? Hele, co kdyby se udělala výloha z cihel? Drogár je z cihel. To by byl právě ten kontrast, víš? Poňavky a šampóny v cihlách. Jo. No a dalo by se toho třeba použít i ke dní stavbařů, jako spojení práce a mejdel. To je dobrý. Jenom aby to nevypadalo, že je ta výloha ve výstavbě. Táta, prchám, šprtám. Dobrý den. Tak jak to frčí? Dobrý. Prima, Edo. Prima, prima, prima. Co ti řeknu, Edo? Když jsem přišel, tak jsem si myslel, to byl nějaký střevo tenhle ten kluk. A to ti řeknu. Měli jsme tu zedníka, 10 piv vypil, prd udělal. Kom se o tebe hrabal? Dobrý, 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 dobrý. No tak vidíš ty, kluku. Já nekouřím. Ten si dej. Tak děkuju. Jsme měli oslavu v práci. Teď je jasný. My taky parádně se slavíme. Poslou Nero. Žena neříkala nic. Nahoru. Ne. Hele. Jaký je dneska náladě? Netušíš? Dobrý. Akorát vynadala Elišce, že běhá bosa po dlaždičkách. Tak to je dobrý. Pře, život člověče. Peníze nejsou. Bordel v práci. Barák na krku. Pěkně si to ty ženský na nás vymysleli. To teda jo. Já vám chtěl taky něco říct, pane Sedlák. Povídej. Já to dělám pečlivě, fakt. To jo. Já se snažím, aby ty cihly byly v lajni. Žádný škvíry. Fakt. Na mě se můžete spolehnout. To víme, Dom. Jaký vám všecko, abych byl v lajně? Eliško! Eliško! Pojď se! Co tady děláš? Když máš ty narozeniny, tak co je? Moment! To jsou kluci tady z Umprumky. Eliško! Jsme u Vorla! U Vorla! To je pro mě. No, k narozeninám. Podrž to. Co to je? Tak něco tluče? Já to celou cestu krmil. Co? Tak to rozbal. No teda. No Eďáku. Ty jsou perfekt. Ty jsou nádherný. Ty jsou fantastický.
A ty taky. Jsou ti? Jsou úplně přesný. Dobrý. Doufám, že v sobotu přijdeš. Naši určitě. Se mě ptali, co bych chtěla k narozeninám. Víš, co jsem jim řekla? Aby někam odjeli. Na celý den. Vážení, poslední výbuch módy. Světový hit Sen mladých Pařížanek. Ano, milé dámy, máte-li na svých nožkách Robin Hoodky, pohledy mužů se za vámi chtivě otočí. Ty jsou perfektní, co? Prosím tě, co ho to napadlo? Já mu je totiž ukazovala, víš? To snad opravdu nemyslíš vážně. No tak se zpředvedla, tak ten světový hit Sunday dej do škatule a pěkně ho Edovi vrátíš. Proč? Proč? Máš rozum? Přece si nemůžeš brát takovýhle dárek od cizího kluka. A co je na tom? No prosím tě. To s ním máš vážnou známost, nebo co? A to musí člověk zrovna s někým chodit, aby mohl dostat dárek. No tak to nemusíš. Ale co když si ten Eda od toho slibuje něco víc? Ale to je snad jeho věc, ne? My si prostě nepřejeme, Eliško, aby si brala prezenty za peníze, který mu dáváme za práci. Můžu já za to, že vy mi takový boty nekoupíte? To si myslíš, že kradem? Víš, co mě ten barák stojí? To mám dvě zaměstnání. Volnou neděli jsem neměl ani nepamatuju. A dovolenou, jak by smet. Já zrovna tak. Vás prostě štve, že mi někdo udělal větší radost než vy. Tak takhle s náma mluvit nebudeš. No snad se ještě neurazíš. Kam jdeš? Jdu mu hodit ty boty na hlavu. Makej, makej, bažár. Nediskutuj. Nekřič na nás, jo. Makaliko! Tak sbírat, sbírat, kluci, a pořádně. Ahoj. Natán. Tak si z toho nic nedělej. Letos bude mírná zima. Mně o zimu nejde. Mně jde o to, že mám úplně pitomí rodiče. Nechceš buchtu, buchto! Nechtěla bys radši kousek někam jinam. Ahoj. Ahoj. To já mít tvoje rodiče, tak si jí hvízdám. Jo. Já jsem si dneska hvízdla a už jsem jí slízla. Po svých 17. narozeninách dostat facku. To po mně jednou hodil fotr sekirou. I když to mě teda bylo mín. Vážně? No, ale netrefil se. A proč? No, on byl levej. Ale ne, já myslím, proč jí po tobě hodil. No on mi řekl, hodej mi to kladivo. A já mu řekl, víš co, podej si ho sám. Já ty boty schovám u sebe. A víš co? Vždycky, když budeš jít někam jít, jo, třeba se mnou do kina, tak se můžeš u mě přezout a nebo ji převlíct. No to je ohromný. Eliško, já ti k tomu totiž koupím ještě, koupím ti k tomu šmrncovní kalhoty. Dole se zipama, víš? Nebo na tu tkaníčku, džínový. A nebo z toho hadru, no, z manžestru. A kožený katěta z tůzu. Se ženu, bony za 4 padé. Já totiž budu v děsným balíku. Eliško. Eliško, já ti koupím šátek. Pouznej, Eda přece není kluk pro tebe. Jistě je šikovnej, ale přece jenom je jinak zaměřenej. Ty chceš studovat,
Budeš výtvarnice. Prosím tě, zatím nejsem ani vyučená aranžérka. Na jaře ty zkoušky na tu umbrumku určitě uděláš. Tam poznáš zajímavý kluky. No to se teda načekám. A nepovídej. Seš přece chytrá holka. Neutěšuj mě pořád. Prosím tě, o čem si můžeš s tím Edou povídat? Tak, co nás napadne? Jsi mařák? Ahoj. Až i dál. Vážení, přišel mařák. Dnes nám pohon. No nějaký mařák. A jenom jednu flašku. Petr, Jarda, Libor, já a Zdena. Libor. Tak vážení, teď přijde hysterický okamžik. Tenhle šunkovej chlebíček je naprosto poslední. A ode dneška jim jenom třikrát denně jabko, pideka šunky a žervény. A to se to dělá. Hele, tajle. Škoda paráda. Ty šávíš. Eliško. Jek, koukej, co jsem dostala. Tuhle stranu už jsem celou složila. No, tak hele. Tuhle stůlku z Eliško, já jsem ještě něco ženero. Strašně. To se v životě vidíš nemůžu to naučit. No, hele. Tuhle stůl musíš dostat do té červené. Takhle to tam prostě podjede. Jo. Ale takhle to tam. Takhle. Rozumíš, jo? Jasně, no, takže ještě jednou takhle. Dělej mi fotku. No, koukej. Aha! Je to vlastně úplně jednoduché. Jasně. Pak už umíš tebe se. To je rychle. Jasně. Pak ti jezdí sami. Vidíš to, jak to bys mi tak den. Edo. Eďáku! Neberte to tak vážně. Co šílíš? Eďáku, co je? Ty jsi divnej. Co to tady děláš? Nahazujou. Hele, oni tady nahazujou. Zase nějaká sprostárna. Je tohle možný? My dole paříme a oni tady stavějí barák. Edo, pojď dolů. Jen ho nech. Některým lidem to dělá dobře, když můžou nahazovat. Některý lidi to přímo vzrušuje. Tak to musím taky zkusit. No. Je, hele, že to bláto nespadne. No, není bláto, to je Malta. Sleduj, jo, nahodím. No. Dobrý! To jo. Pojď mi to. Pojď mi to. Pojď mi to. Pojď mi to. Sleduj, jo. Makr zedník. No, a od dneška jsem samej milouk. Seberte to, krávové. Umí. Teda ona je to vážně věda. Říci uchopíme, Maltu nabereme, paže rozmáchneme a... Nechte to! Ty se musí nejdřív namočit.
občané, čekejte, stavte se do fronty, na všechny se dostane. A Lendl servíc těsně na cí. Řekl jsem, abyste tady o tady padli, ne? Tak tohle stole, kamarády. Nebo ne? Tohle dělat nebude. Já mám pravdu, máme málo vápna, nechte toho. Ale, to je pěkný sobec, tenhle chlapeček. Pěkný. Ani kyblíček a opatičku to kamarádům nepůjčí. Pěkný bobek. Jdem pryč. No. Kašlem na ně. No, nevím, jak kdo, ale já mám pojedem. Je, já mám zase. Edo. Eďáku, proč ty vždycky všechno zkazíš? Jsem myslel, že budeme sami. Vždyť jo, někdy. Na, napij se. Dneska jste toho moc neudělal, Edo, co? Já nemám nic proti tomu, abyste se nepobavil. Ale abychom to dodělali do zimy. Já to zmáchnu, pane Slach. No, jestli to na vás vůbec můžeme chtít? Snad abych našel nějaký nový lidi. Takhle. Já vám to nezvažu, pane Slach. Tak? To na mě si může spolehnout. Tak. Vypijte to, Edo. Dobrý večer. Kolik je hodin? No pojď sem, pojď. Já vím, jdu pozdě, že jo? Dechni na mě. Když to je takový blbý na vás dýchat. Odejď, protože to z tebe táhne jak z putyky. Fuj. Odpornej vožrala seš, nechci tě ani vidět. Mazej spát. Zase je. Kde se zažívá? Chlapi, nechte toho! Stěhujem se na dvojku, zase jim hoří plán. Tak se můžou zbláznit. Ještě si zájem ty rouly. Mařák! Sakra, mařák! Mařák! Mařák, polez ven! Pane mistr, pojďte se na něco podívat. No pojďte. Herrgott, to je v hajzlu. No koleno tam je, ale je zabetonovaný. Ten bordel. Pojď, jdeme na dvojku. S tím se musí něco udělat. Já bych se na to... Liško, prosím tě, pojď. Edu, já tam nepůjdu. Neboj se, máme tady takový rígl. Vezeme tam normálka. Je? Dělej. Mm.
takový krm. Pojď. Jdeme. Edo, já mám strach. Nebuď srál. Pojď. Ale já se fakt bojím. Kluci ho obtiskli a zámečníci vypilovali. Yeah. No vidíš, a máme ho celý pro sebe. A ještě zadarmo. Všetní jsou zamčený. A tak se přelitni tady, no. Já se nebudu koukat. Křič tak, šeptej. Povídám, že se nebudu koukat. Vážně. Hele, otočím se, jo. A ty se taky nekoukej. Můžeš se schovat za stupínky, když mi nevěříš. Nevěřím, klidně se otoč. Stejně mě vidíš ve skle. Já se sem chodím znášet, když je voda hučí. Poslouchej. Člověče, já mám hlad. Povídej ještě něco. A co? To je jedno. Představ si, že u nás na jedničce zabetonovali hajzlík. Kliďánko přišrubovali mísu jen tak podlaze. Ještě jsem na to přišel. To máš dobrý. Víš, my bychom nějaký spolu měli jít někam na výstavu. A tak, abych u těch zkoušek nebyla úplně dutá. Dík jo. Je, hele, motorka. To je zajímavý, že nemá dráty. Napiš si. Otakar Švec, motocyklista, 1924. To bys mohla dát do výlohy nějaký mototechny. Ta má nohu aspoň 65. Pojď. Je, hele, samý nahatý ženský. Eliško, pojď se. No pojď se. To je teda věc. To si napiš. Jan Šturza, puberta, v mramoru 1924. Ona je taková hladká, viď? Edo, nech toho. Se ti líbí, jak je hubená, co? Prosím, nedotýkejte se toho exponátu. Dobrý to bylo. Fakt dobrý. Já se teď začnu zajímat o sochařství. Ty, která socha se ti nejvíc líbila? Já nevím. To u mě se teda na prvním místě
jasně umístila puberta. A na druhým asi motorka. Ty ten Šturza byl ale holkař, viď? Edo, teď ne. Edo, pust mě. Eliško. Edo, ne, Edo. Eliško, nebuď socha. Podívej se, to se ti povedlo, Pěkný, borůvka. No, ohromný. Myslíš, že mě baví poslouchat ty narážky? Ale tak se nezlob. U nás udělal normálně hrouda šimšovi na schvácu cfleka, aby se mohl vytahovat, no. Moment, spíš po desátým, jo? Když na to vlítnem ve dvou, tak to musí lítat, ne? To jsem rád, že jsme se domluvili. Tak, naschle. Po desátým. Dobrý den. Tak otevři pusu. Víc. No, máš to tam červený. Další, prosím. Ano, tři křížky dám. Edo, přišel ti telegram. Máma. Čekám tě, přijeď. Pošta Břeškovice. Tak jeď. Ale já nejsem nemocnej. Tomu já nerozumím, Edo, to přece... Ježiš, co je na tom nejasnýho? Eda se prostě hodil marot, aby mohl dělat od nevidím do nevidím na té naší rezidenci. No. Jenomže nemůže spát ani na intru, ani doma, tak mu usteleme třeba... Třeba v kuchyni. Eliško, ty se do toho nepleť. Ale já si myslel, že vám udělám radost. Já nevím, jestli byste přece jenom neměli jet radši domů, Edo. Vidíte, jak to u nás teď tady vypadá. Ale Eda přece vůbec nemůže jít domů. Eda vůbec domů nejezdí. Nemůže ani na intr, ani domů. Nejrychlejší vlak Evropy měl dnes oficiální premiéru na nové trati mezi Paříží a Lyonem. Od neděle budou jeho soupravy překonávat rychlostí 260 km za hodinu, také vzdálenost mezi Paříží a Ženevou. Edo, tady máte ručník. Ten druhý je na nohy. Musíš si pořád hrát s tou kostkou. Ale já už mám ty dvě patra hotový. A mazej do koupelny, ať tam potom nezacláníš. Edo, tohleto si musíte nafouknout. To víte, je to improvizace. Až bude ten vršek, bude to všechno jiný. Tak dělej, dobře. Tak dobrou noc. Eliško. Dobrou noc. Co se vám to udělalo na puse, Edo? Ahoj. Eliško, já jsem ti včera jasně řekla, aby sis vzala flanelový pyžamo. A od čeho máš župan? Poslouchejte, Edo, to nemusíte zrovna vstávat, když stáváme všichni. Je, promiňte.
Dobrý den. Nazdar, Eliško. Máte tam fešáka. A maká, maká. Co šmíreš? Kde seš tak dlouho? No, kde bych byla? Máš školu do tří. To musím ze školy rovnou domů. Čekal jsem na tebe. A já zase ve frontě, na Michala Davida, abys věděl. Ještě někam šla? Hm? Tak jo, pojď. Tak dobrý, jen jdete vrchovatou. Prosím. To je můj podnik. Tady dostaneme všechno. Jo. Ty, Edo, neurazíš se, když ti něco řeknu? Ne. Fakt ne? No, fakt ne. Víš, nemohl bys přijde nemlaskat? Ne kvůli mně, ale kvůli našim. Tak se nezlob. Já si to dám ještě jednou, jo? Dobrou chuť přeji. Budeš na to vůbec mít? No jasnačka. Hele. To nosíš jen tak. No ona je na heslo, víš. To ti je stejně zvláštní. Kdyby se mi něco stalo, tak ty peníze ani nikdo nevybere. Ale to by bych to mohl říct. To heslo. Chceš, abych ti řekl to heslo? Radši ne. Ale já ti ho řeknu. Pro všechny případy. Tak to heslo je... No. E... L... No tak hádej. L... Ty, Edo, ještě ten šlehačkovej pohár, jo? Dobrou noc. Eliško, Eliško, Edo, já mám strašně rád. Pustně. Já se nemůžu ani hejbat, Edo, Edo. Eliško, aspoň chvilku, hele. Edo, pust mě. Chviličku. Pust mě, seš nemožnej. Eliško, hele, půl chviličky. Já už to bez tebe nevydržím. Eliško, prosím. Já pust tě strašně mě, moc prosím. Eliško, já udělám všecko, co budeš chtít. Pust mě. Když řekneš dost, tak já přestanu.
Dobrý večer. Tak jaký byl koncert? Dobrý. Bylo narváno. Takže dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Ryško. Já ho vyhodím. Okamžitě ho vyhodím. Zítra se vrátí do internátu. Aby nebylo zítra pozdě. Ale nedramatizuj to. Tak já to dramatizuju. Už teď je to fraška. Za kus zdi, dceru i s věnem. Jako v Mariše, viď? No, že tam to bylo za kus pole. Nebo ne? A jdi do háje. Ty mě taky piješ krev. Kdo si celý tenhle podnik vymyslel? Já nehodlám žít celý život s tvejma rodičema ve dvou cimrách. A se psem. No. Celý život si s nima žít nemusela. Stačilo 2 roky. A mohli jsme stavět v klidu. Co pak jsem mohla tušit, že budeš zaměstnávat puberťácký učně? Nekřič, prosím tě. Ještě nás uslyší. Tak ať. Kdybych nesehnal tohle kluka, tak jsme barák neměli pod střechou do zimy. Víš, co mě stojí ten chlap, co jsem ho včera sehnal? 60 korun na hodinu. 60! Vrnáce, Tedo. Dobrý? Na mě to vyšlo na 13.20. 6 dní po 10 hodinách. Ne. Po 11. No počkejte, Edo. 11 hodin jste přece nikdy nedělal. Jestli 9, tak to vám ještě přidávám. Ale ono 2 pětky na hodinu za omítky. To taky není zrovna moc. Takže děku. A naschlánu. Nazdar. Budíček. Maminko, já nechci vstávat. Je to. Abych spal, až bych prešel. Au! Ale podívej se, koukni. Mařák má se fleky na laňtuchu. Ukáž, no fakt? Ty hajzle! Au! Co jsi to řekl? Zopakuj to! Hozdo! Hozdo, slyšíš, až první! Nech mi vopružo! Uklidni se! Já mrzím tam trošku! Uklidni se! Pusmi na něj! Nech to! No tak! Pusmi! Ty svině! Ty ještě přič, abych ti prodal Hondu! Já se tě na tuto Hondu můžu, víš co? Ajej. Přečti si to, to jsem měla v poště. Vážená paní, váš dopis pí Mařákové stran syna Édy jsem nalezla v odpadkovém koši pí Mařákové. Vzhledem k tomu... Má soudní výpověď z mého domu, rozhodla jsem se sama vám napsat, že pokud jim známo, Éda v posledním roce svou matku vůbec nenavštívil.
S úctou Rosenbaumová. Kde byl? Já už si s ním nevím rady. Miro, promluv s ním. Já? Ale mě už nepatří. Miro. Já nejsem žádný vychovatel. Ani řečník. Já jsem zedník. No právě proto. Proč se ho tolik zastáváš? Že jeho máma chlastá? Když dělali nábor, tak mu třídní učitelka řekla, že ho nechá propadnout, když to nepodepíše. Jeho otec tady byl všeho všudy jednou, když kluk dostal náborový příplatek. No a paní matka hází moje dopisy do koše. A takových je tady víc než dost. Já vím. To jsou ty moje nevybitý mateřský city. A s těma barák nepostavíš. Podívej, pane Eda. Dneska jsme vás nečekali, Edo. Já nejdu pracovat. Já jdu za Eliškou. Eliška není doma. Ale... Vždyť jsem jí viděl. Je doma. Ale nemáte čas. Ale teď já jí chci jenom něco ukázat. Jenom na chvilku. Nezlobte se, Edo, ale teď to nejde. Elišce není dobře. A pak máme... nějaké rodinné problémy, takže vás nemůžeme pozvat dál. No a kde teda můžu přijít? Podívejte se, Edo. Ona ta hrubá stavba už je vlastně hotová, že jo? Takže teď už jsou to jenom dodělávky. Já vám ještě jednou děkuju. Myslím, že už vás nebudeme potřebovat. Zastavte se někde, až bude vhodnější příležitost. Tak naschledanou. Eliško! Eliško! Zahoj ten kámen. Pane mistr. Co tu děláte? No, to se ptám já tebe. No, já jsem tu za jednou holkou. Tady? No. Kdo to stavěl? Čistá práce, podívej. Rovný spáry, pěkně vyvázané rohy, odsazené překlady, pěkná práce. To se hned pozná, že to dělali nějaký machři. A to myslíte vážně? No, jistě. To jsem stavěl já? Nekecej. Fakt? Skoro sám? A když to všechno stačilo? A tak... různě. Co je to různě? No, v sobotu, v neděli... A o svácích. A taky celý ten týden, co si ležel s pracovní neschopenkou doma.
A teď mi, Mařák, řekni, jestli to není škoda, že takový machr zedník vylítne dva měsíce před závěrečnýma zkouškama. Jak to? Máš přece Dudku s výstrahou. No ale tak... Tak... Třeba se to nedozvěděj. Ale dověděj, dověděj. Já jim to řeknu, protože si to zasloužíš. Stejně mi ze čtvrťáku nevylejou. Řekni mi, Edo, jeden jediný důvod, proč bysme tě neměli vyhodit. Všude na světě by tě vyhodili. I tady tě vyhodili. Protože to nejde. Protože jsem stál už moc peněz. A nikdo si to nevezme na triko. Naschle. A je to v kabeli. Tak, chlapi, dovolte, abych vám jménem podniku poděkoval. Stihli jste to v termínu, splnili jste závazek a my to umíme ocenit. Poznáte to na prémiích. Žádný strachy, budou. No, jen tak dál. No, tak vidíš, jaký jsi vzorný pracovník. Kde seš? Práci. A v noci kde jsi byl? Hele, za ženskejma, teď to říkám. Tak se seber a pojď. Já nemůžu. Prostě to nejde, no. No tak snad nebude tak zlé, paní učitelko. Vždyť se taky posaďte. To nepřipadá hodně. Helejte, soudružko vychovatelko. Nakonec ještě není padla. A do 3 hodin ho mám na triku já. Jo? A vůbec. Tady dneska je pracovní porada. Teda se taky může, jak to vidím, docela klidně protáhnout. Jo, a pivo se musí dopít. Večeríček ještě stihne. No dobře, jak chceš. Ale... Jo, tak tohle bych chtěl mít doma. Vychovatelky jsou nejhorší, viď, Edo? Jo, vychovatelky a Pepanova žena. Sluško! Já jsem nemohl. Já je pozvám. Změnil se, Edo. Chováš se jako kovboj, ruce v kapsách a naprostej nezájem, co? Když vy pořád mluvíte člověku do duše. Aby líp pracoval, líp se učil, dělal nástěnku a Bůh ví, co ještě. A ty bys se zase jenom flákal, po hospodách chodil za holkama a po melouchách, viď? No a co? Je mi tě líto, Edo. Proč? Já nic nepotřebuji, já jsem spokojený. Vy třeba umíte japonsky, jo? A co z toho máte? Co chceš na tohle slyšet? A třeba, když tak všechno znáte, jo? Když jste tak chytrá. Kolik vám za to platí? My už si vážně nemáme co říct. Au. Ahoj. Co je? Peklo co? Hlídaj tě. Já se lekla. Co mi chceš? Asi mi vyrazej z učňáku. Ale mě to je jedno. Práci vždycky seženu. No... A nás dva klidně uživím. Co to povídáš? No, já jsem jako myslel, že kdyby si chtěla, tak můžeš jít se mnou. Já teď nemám čas, Edo. Ale já nemyslel na teď. Já myslel jako na furt. Cože?
Koukej, za minutu. Já teď vážně nemám čas. Takže kopačky, jo? Stejně seš tlustá jako prase. Dobrý den, paní Rozumbaumová. Ahoj, máma není doma. A byl ses podívat v hospodě? Ne. Pepiku, co ten hrnec tady? Prosím tě, vem si to sebou domů. Jo. Vás dělá. Co by ne? Zrobtej tamhle. Dík. Opakované neomluvené absence, útěky, lži, další projevy nekázně. No jaký je váš názor, soudruh Malina? No v práci se Mařák nepředřel, to teda ne. Ani do kolektivu nějak nezapad. Soudružka Smrčková? To je těžký.
U nich člověk neví, jestli jsou malí blbí, anebo už dospělí mazany. Mařák mě ale zklamal. Soudruh Vadas. Já vím, že máme 300 učňů podstav, že budou řeči. Ale když ty kluci uvidějí, že se zase nic nestalo, tak už s nima nic nesvedem. Já jsem pro vyloučení, i když jako zedník je machr. No tak, co nám k tomu řekneš, Edo? Nic. Tak podívej se, Mařák. My jsme se rozhodli to s tebou ještě jednou zkusit. Za 5 neděl jdeš ke zkouškám, tak máš co dělat, abys to všechno napracoval a dohonil. Musíš si uvědomit, že stát na tebe a na tvoje vyučení vynaložil značné prostředky. Že společnost od tebe očekává, že už nikdy budeš mít povinnosti. Akorát, že na jedničce kryďánku skoloudovali za zděnej hajzlik. Prosím tě, posloucháš nás vůbec?